Dneska je pátek, nepůjdeš s náma na představení? Ne, já jdu domů, jsem unavený. Ne, no, počnám, no. Já už jsem to viděl. To nevadí. O, žádný řeči, jde se. No tak dobře, jdeme. Minule jsem přišel pozdě, viděl jsem jenom půlku. Nesmíme líst moc dopředu, viděli bychom blbě. No jo, začátky představení se musí dodržovat. A už je tady. Už jede, koukej. To je nádhera. Minule bylo o dva vagóny míň, za to dneska vypadá výborně. Já bych řekl, že jich minule bylo o jeden míň. No, podle mýho vlak zůstává vždycky vlak. Řekl bych, že by tudy měli projíždět častěji. Kde pak? Zvykli bychom si na to a už by nás to tolik nebavilo. Stejně jsou vlaky krásné. Ano, jo, jsou krásné.